Tak začíná vánoční speciál Star Wars Holiday Special, teda jenom Holiday Special, žádný Star Wars. No my jsme se teďka povídali o Star Wars, tak je to pořád nějak k tomu láká, že? Tak samozřejmě, ale i mě láká Star Wars Holiday Special. Máme letos zase Vánoce, tak to uděláme trochu vánoční, s prskavkou. Váteční, bude tady náladička. Budeme úplně jak starý senilní herci vzpomínat na časy našeho mládí. Já jsem si tady připravil takovouhle vánoční výzdobu. Já bych dokonce přešel i jako až do Silvestra a udělal si takovou jako tu výzdobu. Jo, takové jako... Ty máš dokonce prskavku, no to je super. Asi zpíváš teď. No já se nedívám, promiň. No. Počkej, tak co já? Co já tady Vánoce, Vánoce přicházejí. Měli bychom ještě zahrát nějakou koledu, Michale. Určitě, máš kytaru? Dones kytaru. Mám kytaru, donesu kytaru. Jenom musím počkat, abych to tady nepodpálil, tak musím počkat. Nevím kam s prskavkou, takže počkám, až prskavka doprská. Doprskej, ano. Jinak zdraví vás samozřejmě Černodan ze svý díry v chlebu a Nikarin ze svý díry v Olomouci. Je to tak. No a dneska to bude spíš jenom takový poplkání o Vánocích, o tom, jaký vánoční komiksy a filmy nás ovlivnili, a nejenom vánoční třeba, o tom, jaký třeba nejhorší dárek jsme dostali a ze kterého jsme byli nejvíc zklamaní, a tak dále. Zkrátka, bude to takový žvanění vánoční. A do toho si... bude velice poučné a zábavné. Ano, bude to velice poučné, zábavné a všechno. Jako vždy. Vidíš, a můžu zahrát koledu. Tichá noc, svá. Jalalit. Ještě žádný komentář? Já chci vědět, co je Jalalit. Jalalit, boží nebo blahý klid. Alelit. Ve jen srdcí tu Betlemě. Že Vánoce jsou pohanský a nemají s Ježíšem vůbec nic společného. Já jsem si zase vzpomněl na to, že když mluvíš o tom Ježíškovi, takže vlastně my, kromě toho, že vlastně ty Vánoce taky, že jo, jako nějakým způsobem oslavou na narození Ježíše, takže i nám se vlastně narodil minulý rok takový malý Ježíš. Na Vánoce, ale, že jo. 8 hodin 24. prosince, no to je pech. Nechtěl bych se narodit. Ach, já bych se takhle blbě narodit, ale dobrý. Určitě to je zajímavý. No to teda. Že zrovna na štědrý večer. No. Takže štědrý večer nasral. To bychom měli štědrovečerní večeři. Tohle je štědrovečerní pivo. Tak, Michale. Štědrý večer nasral. Záleží koho. Ale... No, záleží co. Z jakýho dárku jsi byl nejvíc zklamaný? Člověče, nevím, jakýho dárku jsem byl zrovna nejvíc zklamaný, protože takhle si to nedovedu jako představit, jako vybavit, ale vzpomínám si spíš jako na dárky, ze kterých jsem byl samozřejmě nadšený. Což byl kdysi Discman. Ale... Problém toho Discmanu byl, že jestli si to pamatuješ, vlastně co je to Discman, že? Pro mladší ročníky. Ty se takový přehrávač z CDček do kapsy. No, já jsem totiž vůbec netušil, že existují takový ty Discmany, který... Něco jako MP3, akorát takhle velký.
A vy už nevíte ani, co je MP3. Že jsem nevěděl, že jsou takový ty diskmeny, který jako mají takovou tu možnost přednahrávat si ty CDčka. To znamená, že když potom šel a to CDčko, jak šel a hejbalo se ti v kapse v tom přístroji, tak ono se samozřejmě zasekávalo a to, že jako když prostě s tím různě... Jasný. Něco jako CDčko v autech, no. No, jakože se prostě pohybovalo a tudíž se zasekávalo a nehrálo jako plynule. A já jsem nevěděl, že existují diskmeny, který to umí přednahrávat a který to neumí. A já samozřejmě měl toho, který to neumí. Takže vlastně ve finále jsem s tím nebyl schopen nikam chodit. Protože prostě se to nedalo poslouchat. Měl si jezdit na vozíčku. A vzpomínám si, protože jsem byl vždycky hrozně na filmový soundtracky. Už od mala. A vlastně první CDčko, který jsem si kdy já v životě pořídil, byl soundtrack z Barbara Conana. Hele, promiň, že tě přerušuju, ale mi se tady propálilo normálně z prskavky kus papíru a propálilo se mi to. Ještě, že to nepadlo na fanouši, který ho teďka kreslím, ale teda mě se tady propálil skoro stůl. To je super. No, povídej. To je opravdu super. Takže první CDčko, který jsem si koupil, byl Barbar Conan za 400 krát koupil za veškerý peníze, který jsem měl, tak to našetřený z kapesního. Kdo to složil? Co? No, kde je autorem hudby ke Conanovi? Člověče, on se jmenuje nějak hrozně zvláštní. Vasil Poleduris. No, tady ten. A prostě tak to jsem jenom zase chtěl zamachrovat. Jo, tu hudbu jako zbožňuju do dneška, jo. To je pro mě jako stejně tak jako Barbar Conan. Pro mě patří mezi úplně jako nejlepší fantasy filmy ever made. A hrozně mě mrzí, že prostě Conan Dobyvatel, což je jako volný pokračování, je totální odpad. To mě fakt jako mrzí do dneška, protože ten Conan, Barbar Conan, mě přišel fakt jako dobrý. Co se týče prostě výpravy, co se týče kostýmů, všeho, jo, jako... Teď jako jsem to dělal naposledy s kamarádem Kristiánem a ten to viděl vlastně poprvé v životě. Kristián je 20, jo. A hrozně ho třeba zaujal ten fakt, že Conan se tam v tom filmu asi šestkrát převleče. Říkal, hele, to je úplně super, prostě dneska už jako neexistuje to, že by se jako postavy prostě převlíkaly. Chodí furt v jednom. No jako vlastně jo, prostě vymyslíš nějaký jako typ, jo, vem si třeba jako Hanna Sola, nebo vem si toho Jacka Sparrowa, jo, jako prostě z Pirátů v Karibiku. Oni jsou pořád stejně oblečení. To je pravda. Jo, jako protože to je prostě jako ten kostým je jako součást toho charakteru. Dneska už to není, co to bývalo. Já si pamatuju z Pejbla a Hurvínka, nebo Kačera Donalda, Mickey Mouse. To je Asterix a Obelix, viď? No, jako je třeba hrozně příjemný, když prostě celou stavu přepíkají, je... jako například Štyřlístek, že jo? Štyřlístek, když jde do hor, nebo... Ale ty vole, Michale, to je jedno ze základních pravidel, jestliže chceš vymyslet ikonickou postavu, no. Tak musí mít ikonické oblečení. V pořádku, ale jakože je fajn, když například u toho Štyřlístku je hezký, že když oni jdou do hor, nebo se třeba potápí v oceánu, tak... Jo, převlečou se do dejme tomu skafandru nějakého nebo prostě do nějakého jako zimního oblečení, ale to pořád odpovídá jako barevně, čili zůstává zachovaný ten. No jistě, je. Jo, ten styl toho oblečení. Pořád víš, jsou to barvy toho hrdiny, je to no, takový jako fajn. No, to se dělá. No. U toho Conana to převlíkání. Já třeba jako Tryskošnek, promiň, že tě přerušuju, ale no. Tryskošnek teďka budu dělat zimního Tryskošneka a Tryskošnek má na zimu, nemá ten plášť superhrdinský, ale má šálu a tu šálu má modrou samozřejmě v barvě toho pláště a má ji přehozenou přes ulitu tak, aby trochu připomínala ten plášť. To je standard. No, pokračuj. Je, ale jako u toho Conana to bylo právě tak, že tam byla postava Conan, jo? A to, co má na sobě vlastně, není tak důležitý, protože to se mi na tom vlastně líbilo, jo? Že neudělali ale... to, bohužel potom udělali v tom druhém filmu, no, to... že ho prostě nabíkli do nějakých ty vole slipeček a v těch slipečkách on byl celý film,
Ale Michale, vezmi si na druhou stranu, jaký je ikonický oblečení pro Barbara Conana? Řekni. Slipečky. Ne. Svaly. To je jeho ikonický oblečení a to měl určitě na sobě furt. To měl, no. Takže u Barbara Conana jsou to svaly. U Slajného je to sekera a svaly. Slajného. Koleje, jo. Koleje, jo. No, tak právě ještě, abych navázal na ty soundtracky, tak právě navaž. V rámci toho, že jsem měl hrozně rád soundtracky, tak na Vánoce jednoho roku, nevím který. A Star Treky? Měl jsi rád i Star Treky? Člověče, ani ne. Ani ne, mně to vždycky přišlo hrozně pokundeklový a takový jako laciný a levný a vlastně jako rozumím tomu, že existuje spousta takových těch nadšenců, no spousta jich, jako opravdu spousta, jo, jako to jsou hordy lidí. Ale já tomu nějak nedokážu, prostě nikdy jsem nebyl schopen jako moc rozumět ani Star Treku, ani Hvězdné bráně třeba. Jako nebavilo mě to nikdy. Čověče, ani já ne, no. Jako Hvězdná brána úplně, jako zkoušel jsem to, ale vlastně ve finále prostě mě ten střed, i ten humor, jo, toho, co on byl, nevím teďka, jaká to byla šarže, jo, jako ten O'Neill. Já viděl jenom film, já jsem skončil u filmu a seriál. Jo, tak to jsi udělal dobře asi. Seriál mě minul. Tam byl ještě Kurt Russell. Tam byl Kurt Russell a i tak mě, a natočil Kurt to. Kurt Russell je skvělý, ale. Jo, je. Natočil to Roland Emmerich a to byla jedna z jeho prvotin. Ještě než začal demolovat systematicky svět, tak natočil Hvězdnou bránu a tenhle ten Němec, vidíš, Němci, ty se nespokojili s druhou světovou, tak aspoň točili filmy, jak likvidujou svět. No ale, nicméně to byla jeho prvotina, než natočil Den nezávislosti a 2012 a všecko tohle. Vlastně. A nějak, ani tohle mě nenadchlo, jako pamatuju si to, že tam byly dobrý triky na tu dobu, jako Kurt Russell je prostě borec, jako co si budem povídat. Ale nenadchlo mě to, těšil jsem se na něco, jako že to budou druhý Star Wars a... No nic, tak asi tolik. Tak pokračuj, Michale. No a tak jsem právě na jedny ty Vánoce jsem si nechal nadělit soundtrack z Gladiátora, který tenkrát byl hrozně populární, jako byl ten film. A to jsem byl v kině. No tak jako ti řeknu, že dneska už bych to neposlouchal, jo. Já bych na to dneska do kina nešel už. Já bych na to do kina už taky nešel, protože od té doby se takových těch historických jako filmů vyrojilo strašně moc z různých kvalit. Ale to nejde, on je blbej, jako ten film je prostě... Ale tenkrát prostě, jako těma dětskýma očima, který jsem měl, jsem z toho byl fakt nadšený. Jo, já jsem si prostě jako... Já jsem tím žil doslova. No já už měl středoškolský oči a jako jo, líbilo se mi, že je to krvavý a tak. Ale... Já jsem měl rád Asterixa a Obelixe, víte, proto jsem na to šel. Mm-hmm. Ale pak když jako... Ale oni tam náhodou nehráli, že? Oni tam náhodou nehráli. Nebyli tam. Myslel ale... že to bude nějaký remake Asterix s Gladiátorem. Ale oni ty historický filmy byly předtím, jako když si vezmeš Braveheart a takové věci. Jo, ale zrovna třeba Stateční srdce, když ho teda zmíníš, tak to mi přišlo vždycky dobrý a na to bych se podíval ještě dnes. Jo, to je pravda. Protože zase jako na rozdíl od Rasla Krauva, který ho úplně nemusím, no. Tak mám moc rád Mel Gibsona, protože... Ty antisemito, ty padouchu. Proč jsem antisemita? Máš rád Mel Gibsona? No, tak Mel Gibsona mám rád hlavně kvůli roli toho Šíleného Maxe. No, já mám Mela Gibsona rád hlavně kvůli roli... Teď jak se jmenuje, že? A možná jsem ho poprvé nějak začal vnímat toho Statečného srdce. No nic, je to dobrý film, sice historicky je úplně mimo, ale... Ale na to se RPS je prostě dobrý a taky mám Mela Gibsona hrozně rád ve filmu Odplata. Payback. Jo, ne, už vím.
Já mám Mela Gibsona rád vlastně díky filmu Maverick. Maverick z roku 94. Luxusní film, luxusní komediální western o pokru, kde prostě fakt je to skvělý kus, kde se hodně hraje pokr a je to takový jako, jak se tam každý snaží ochcávat druhýho, jako ten pokr se hraje i v tom filmu s divákem a ten film je naprosto výborný, tak počkej, já to zkusím. Ale zatím to není moc o Vánocích. Viděl jsi film? No, zatím jako má to takovýho toho vánočního ducha, já to tam úplně cítím. Viděl jsi film Maverick? Viděl, ale přiznám se, že už si z něho nepamatuju vůbec nic, musel bych si to zase zopakovat. Když mám tady těch westernů a takhle, tak já teda mám hrozně rád, no, mám rád ty Tarantinovy westerny a mám rád, tak jsem to. Co to jmenuje, Tanec z vlky. Jo, já mám taky rád. Tanec vlky mám rád. Co jsi to říkal před tím Tancem z vlky? Já jsem si ty... Tarantiny jsem říkal. Jo, ale tak ten nemá westerny moc. To je... Jak to má Djanga a má toho? Jo, vlastně jak má Djanga a má osm hrozných. Osm hrozných. To je pravda, ale to až z poslední doby a to jsou a takový... A víceméně můžeme říkat, že vlastně, že se o tom tak jako mluví, že vlastně hanební pankarty jsou vlastně taky westerny. Spadá to, no, nějak tam lidi hledají nějaký souvislosti, aby to mohli uzavřít jako trilogii, ale jo. To bych rozhodně za westerny nepovažoval. Ale je pravda, že Tarantino stojí za takovým znovu zrozením westernu. Ono vždycky, ten western se znovu zrodí a hned zase upadne. A viděl jsi ten remake toho, těch sedmistatečných? Jo, naštěstí ne. Já ještě taky ne, právě. Jako to mně přijde úplně retardovaný dělat remakey sedmistatečných. Ale mně to nepřijde retardovaný, já ale jako nejsem proti, ale děsí mě takové věci jako prostě, že tam bude hrát třeba moderní hudba, že tam budou jako nějaký super triky, já nevím, nějaký kraviny, rozumíš? Rozumím, ale mě to, hele, já jsem třeba viděl, jak to dělali, jo. Nebo nějaký záběry z toho. A no. Vůbec, tam je tolik digitálních triků ve westernu, ty si říkáš proč? Oni tam digitálně přidávají kopce, digitálně tam přidávají řeku. A říkáš si, ty vole. Já si vzpomněl na jednu věc ještě. Já si říkám, proč to dělají? To není už filmařina. Prostě všecko natočí si před zeleným pozadím a... Ale kamarád mi ukazoval video o tom, jak prostě existuje jako dneska to, jak je využitý CGI. No. A jak jako lidi nadávají často na CGI. A ve finále jako dneska se v CGI dělá spousta věcí, o kterých ani nevíš, že jsou CGI. Jo. Jakože například fakt třeba polovina celého nového šíleného Maxe. Jo. Jako polovina třeba toho celého prostředí, kde oni se tam prohánějí, je vlastně úplně jako dělá. Ale počkej chvilku, já ti musím zastavit. No, povídej. Omlouvám se za výpadek, protože teď mi volala maminka, že nějakýho dítěte, co učím, že ho omluvila, takže občas je dost možný, že protože dneska učím, tak je možný, že ještě párkrát to takhle vypadne. Takže Michale, povídej. CGI je šílený max. Je tam spousta triků, o kterých vůbec nevíš, že jsou triky. Oni se třeba proháněli po úplně rovných prostě pouštích, ale v trikově tam dodělali všechny ty kaniony a já nevím co. A vůbec nevíš, to nepoznáš prostě. Jenomže Michale, no. Víš co, ve filmech jako je šílený Max, to chápeš. Mm-hmm. No, chápeš. Je tam nějaká nadsázka, prostě je to sci-fi postapo svět a tak dále a tak dále. Ale ve westernu, který není sci-fi nic, ve westernu to, které, prostě ten film se statečný. Já jsem schopný to omluvit v rámci toho, že například režisér má nějakou představu o tom, ale, aby ta řeka měla vypadat a nemůže tu řeku prostě najít, no tak si vyrobil. Jo, já to chápu, ale já si říkám, jako to je samozřejmě věc režiséra, jo. Ale já si říkám, jestli to není zbytečný, jako zbytečně nadužívaný CGI. Já neříkám, že je to třeba špatně, nebo že ne je špatně, ale ty vole,
nějak ty filmy na mě nepůsobí už opravdově. Ty je máš tak obrazově vyňuňaný, že je to tam všecko uhlazený, všecko... Mně se třeba hrozně líbí film Malý velký muž. A líbí se mi z toho důvodu, že je špinavej ten film. Ale on je špinavej nejenom prostě tím, co vidíš na, tý, na tom obraze, ale... I tím, co nevidíš. Je špinavej i tím stylem, jakým se točil. Roztřesená kamera, prostě zrnité, jo. Vidíš, že prostě, když tam jsou tmavý scény, je prostě takovej raw, takovej správně... Jasně, to jak tenkrát Spielberg točil Velení v Normandii, tak fakt tam nechal lidi umírat. Ne, já to myslím tak, že třeba my jsme teďka natáčeli před časem nějaký film 250 gramů strachu nebo co o másle a tam byl kameraman a on to všecko chtěl mít dokonalý. Já jsem říkal, ty vole, jdi do prdele, já tu kameru vezmi, natoč to prostě z ruky, teď, ať to má dynamiku, ať to je prostě správně akční, drsný a ne, to musí být. To musí jet pomalu, hladce, ty záběry se nesmějí ani pohnout. A já jsem říkal, musím přesně to já tady nenaexponuju, jak mu říkám, tak to budeš mít zrnitý, ty vole, tak mi to dej mi tu kameru. Já tam chci mít zrno, já tam chci mít tu hrubost. A tohle mi třeba jako vadí na těch současných filmech. Ty si každý ten záběr můžeš zarámovat a dát na zeď jako obraz, což je fajn, ale někdy bych trochu uvítal jako trochu hrubosti, syrovosti. Trochu, aby to nebylo tak vyňuňaný, vymazlený. Jo? Já vím, že třeba kameramani nebo zvukaři jsou posedlí technickou dokonalostí, ale o tom ten film sakra není. No nic. No on totiž pobral různý vězně, odsouzený za různý jako malý věci, jako různý zločiny. Já nevím, krádeže. Oblekl do minulů a vyhnal na Omaha Beach. No dobře, já myslím, že ten vtip byl údernější. Ten vtip byl údernější než... hele, ale víš, že když jsem byl malej, úplně malej, a koukal jsem se na televizi, že jo, tenkrát ještě nebyly videa. Dokonce tenkrát jsem velice často poslouchal takovýhle věci, jo, to už dneska nikdo nezná. To jsou, prosím vás, to je gramofonová deska. Tak, tenkrát v téhle době, kdy jsem tohle aktivně poslouchal, tak v televizi, když jsem viděl nějaký film nebo něco, kde někoho zabili, a teď bylo vidět, jak tam má ty, jak mu tam lítá ta krev, že jo, z těch ran, tak jsem si fakt myslel přesně tohle, že to byl někdo odsouzený na smrt a protože už je to stejně jedno, tak ho obsadili do toho filmu, aby tam takhle hezky umřel, aby ho tam mohli v klidu zastřelit. To jsem si fakt myslel, když jsem byl malej. No, děti, smrt... A to si vem, jak si dnešní děti, podívej se na televizi Barrandov, která je plná jako herců, máš sotkyni Barbaru a jakýsi ty, nevím, pořady s tím Honzou Musilem, co je první jenom komparzu a herců. A soukupem. A teď si nevím, jak musí být dnešní děti zmatený. Dnešní děti nejsou s tímhle tím zmatený, protože oni v té popkultuře už vyrůstají, jsou úplně obklopený popkulturou. Když jsem byl já dítě, tak největší popkultura byl Večerníček. Jo. Prostě merch a Pexeso a kvíle věci. Večerníček, nebylo nic jiného. A když tamhle Táťa Škubánek hráli Pexeso s večerníčkovskýma postavama, tak to byl úžasný crossover. Takže dneska myslím si, že ty děcka vyrůstají prostě v té popkultuře a ten film jsou tím obklopený a už to vnímají zase trochu jinak. Jako teď, hele, uvidíš to na svém synkovi. Jasně. Otíkovi. Olík se jmenuje. Na tom taky. A právě myslím si, že oni už jaksi to vnímají úplně jinak, tyhle věci. A hlavně smrt nebo takový věci. Tenkrát třeba ve filmu, a to je taky, tenkrát
Když se dělali filmy, tak ty vizuální efekty nebyly tak častý ve filmech, jo. Já si pamatuju, když jsem viděl v televizi, tyhle, to je senilní vzpomínání, to není o Vánocích vůbec tohle. To nevadí, to k tomu přejdeme, já jsem se snažil to držet u těch Vánoc tím, jak jsem dostal CDčko. No, tím, jak si vyprávěl o Barbarovi Conanovi, viď? No, ne, to byl takový úvod k Barbarovi Conanovi a od Barbara Conanovi jsem pomalu přešel na Gladiátora, že jo. Nicméně tenkrát, když dávali v televizi ten německý snímek Nekonečný příběh, tak já si pamatuju, my jsme to žrali neskutečně způsobem. To je německý? No, to je německý. A my jsme to žrali neskutečným způsobem, protože... Mě se tam strašně líbí ta princezna, ty vole. No, ty prase, pedofilní. A my jsme to žrali tím způsobem, protože tolik triků v jednom filmu, to nebylo obvyklý, jo. Vždycky, když já nevím, byly chobotnice z druhého patra, jo, tak když tam byla nějaká triková scéna, tak prostě svátek, jo, nebo Adží duchové, když Mulínek tam dělal ty optické triky, které jsou luxusní, tak jsme byli posraní z každé scény, ale těch scén tam bylo málo, těch trikových, ale ve filmu Nekonečný příběh, ten film byl strašně trikový, ten byl nadupaný trikama, a to bylo zjevení, a dneska každý i blbej western je plný triků, jo, takže myslím si, že to štak. No. Že to štak. Koukala se na Mrazíka? Hele, já nesnáším Mrazíka, ale doslova fakt nesnáším a úplně mě zaráží prostě, jak ho lidi mají rádi. Mně to přijde odporný a je to jakoby na podobné úrovni, to vnímám, jakože tak, jak lidi volí Zemana, tak mají rádi Mrazíka prostě. Já to Hele, já jsem Mrazíka viděl jako děcko moc krát, nikdy jsem z něho nebyl nějak vyprdlej, nikdy jsem jako ho nevyhledával, že bych se těšil na Mrazíka. Ale vím, že všichni z toho nějak byli vyprdlí, no. Nevím vůbec proč. No počkej, a co je pro tebe takový vánoční film? Vánoční film? No. Tak teď jsem si spálil. Jako pohádky úplně nemusím. Vlastně si nedovedu představit žádnou konkrétní pohádku, kterou bych fakt extra nějak jako měl rád. Tak tam máš samozřejmě taky ty klasiky, jako jsou prostě Perýšky, ale jako přiznám se, že na ty už je spousta lidí alergická a já nevím, no. Jak to někde říkal Lukáš Helcl, že Perýšky nejsou vánoční film, jakože pouští se na Vánoce, ale a lidi mají spojený s Vánocema, ale vlastně to není vánoční film. Ale to máš úplně stejný jako se Švejkem. Poslušně hlásím, ten druhý díl Švejka se jenom čirou náhodou odehrává o Vánocích, teda ten začátek, a nemá vůbec nic jiného s Vánocema společného. Jo? Hele, teď jsem si spálil i originál Fanouše, jo? Tady ta tečka, takže dobrý. Čipulka. A stejně Švejka dávají vždycky na Vánoce, prostě z nějakého důvodu se z toho stal vánoční film. Což třeba, a spálil jsem si zase znova i desku, no, už nebudu prskat. Jinak to tady všecko podpálí a tohle... Sám doma, jo, Sám doma, to už je vánoční film. Jo, já jsem Sám doma, no, tak bych to tady nerad podpálil. No. Ano, Sám doma je vánoční film. Jo, to je velmi vánoční film, no. To je velmi vánoční film. To je pravda. A jako Harry jdu do baráku, to je prostě klasika, ale... Nevím, no. Jinak jako vánoční, co se já, týče... Já se fakt na televizi třeba takhle nedívám a pokud jde o jako Vánoce nebo vánoční témata a ještě se dívat na něco, jako vyloženě se dívat na něco vánočního, to se mi docela... To nechci, jako nevím. No. A jsou nějaký vánoční filmy, komiksy, knihy, cokoliv, písničky, který... Jo, tak když je o písničky, tak nedám dopustit na Janka Ledeckýho.
Prostě sliby se mají plnit do Vánoc. A jo, to je hezká písnička. A opravdu hezká písnička. Může, jako Janek Ledecký může být jakýkoliv a může mít jakýkoliv syna, ale tohle se mu prostě podařilo. Jo, to je krásná. Jo, syna má úplně idiotský, ale... Pojď, rozeď to. Nevíš ty akordy, že jo? No, nevím, jenom ty, ten začátek. Ale já ti to řeknu. To, ne, netrapme. Počkej. Netrapme diváctvo. Já to mám půjce rozladěný, ale začíná to Dčkem, myslím. No začíná to Dčkem, pak je... A potom... Ale to je... No tak taky nevím, dobře. Je tam, já ti tam řeknu, co je tam za akordy, jestli to chceš vidět, tak je tam... Nechci, mi to jedno. Je tam takhle Dčko. Prostě to se mi podařilo. Je tam Dčko. Pak máš tu druhou vánoční. Pak jenom pustíš tenhle prst. Pak je tam D7. Pak je tam G. No vidíš. Co je dál, to už je ve hvězdách. No, hezky jsi to zakrával. No, do autu. Takže to se mu fakt jako podařilo, prostě to je úplně hezká písnička. Hezká písnička, to uznávám. Co dál, jak se ti líbí třeba... Třeba tahle písnička, očkej, jako, to je... Já jsem ji kdysi uměl, když jsem ji hrával, ale už jsem ji hrozně dlouho nehrál. Jedu přes kopce, za okny padá sníh, budou Vánoce, chmury, trable, starosti, nechal jsem ve městě, slyším lidi na půlnoční zpívat. Haleluja, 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 haleluja. No, a tak dál. Ale to je skvělá. Je. To se prostě Švédíkovi moc podařilo. To se podařilo. Jestli to teda složil on. Já nevím, to složila skupina Umakart. Jasně, no tak já právě vlastně nevím, komu tam přisuzovat nějaký ty zásluhy. Každopádně mám s tím spojený právě jako Jaromíra 99 a je to taková písnička, která vrátila do hry Vaška Neckáře. To je, ano, ta stojí za velkým návratem Václava Neckáře, já mám Václava Neckáře rád. Já taky, člověče. A já ještě navíc tuhle písničku... Já si někdy rád na Spotify poslechnu nějaký jako starý písničky. Já ještě navíc mám tuhle písničku spojenou s tím filmem Alois Nebel. Já pořád neviděl, člověče. Já taky ne, ale hlavně moje kamarádka Pavla Dudová a její tým dostala za tenhle film Český holva, takže to mám jako... Víš, spolužačka ze Zlína, z animace. Mm. Takže to jsem na ní hrdej. Tak. No, takže to, ano, to jsou vánoční písničky, který jaksi nás neuráží, že? Mhm, rozhodně. No a co třeba nějaký film? Já například teďka nedávno jsem narazil na
na film, který se mi v dětství strašně líbil. A já pustím ukázku, třeba diváci. Počkej, to bych úplně nedělal. Proč? Protože ti to potom budou nějací těch majitelé práv moc celý zablokovat. A hovno, já to tam nedám jako, jako přes celou obrazovku, jenom takhle a to nikdo nepozná. Já mám asi stlumím zvuk. A to je prostě Mickeyho Vánoční koleda. Jo? Film, který jsem viděl jako malej, byl to jeden z prvních Disneyho filmů, který dávali u nás v televizi a strašně se mi líbil a vždycky jsem se těšil na Vánoce a že budou dávat znova. No a pak jsme měli video, tak jsem si ho nahrál na video a zkrátka takhle já jsem poznával Charlesa Dickinse, takže tohle je třeba film, mimochodem byl nominovaný na Oscara, je z roku 83 a vůbec se nedivím, že byl nominovaný na Oscara, je výborný a to je třeba vánoční film, který mě neuráží, na který se vždycky znova rád podívám. A ještě jednu zajímavost mám. Dlouhý roky Kačera Donalda mluvil jeden herec, teď si nespomenu na jeho jméno. A tady Kačera Donalda mluví naposled. Dva roky po tomhle filmu zemřel. Jo? A mluví ho tady. Tady mluví naposled Kačera Donalda, jeho dvorní dabér. Pak už ho mluvil zase někdo jiný. To je stejný jako se Spejblem a Hurvínkem, že jo? Tak. Takže to jsem jenom chtěl říct, co mě tak nějak trochu třeba formovalo. Co jako vánoční film jsem ochotný zkousnout. A vlastně i ten film Sám doma jako docela můžu. No. Jo. Sám doma je fajn. Já přemýšlím, no... Já bych si třeba jako vánoční film dal o Scotta Pilgrima. On nevím úplně... To je vánoční? To jsem netušil, že Scott Pilgrim je vánoční. Jako není, ale tak odehrává se během zimy, takže beru jako... Když to on je myslím kanadský nebo nějak z Kanady, nebo myslím, nevím, tak tam má asi zimu pořád. Tak... To je pravda. Každopádně tam sněží, takže... A co komiks? Máš nějaký vánoční komiks? Vánoční komiks, člověče? No tak to... Já víš, co ještě vánoční? No. Batman, člověče, který? Od Tima Burtona. Ano, Batman Returns. Asi ten druhej, no. Batman se vrací, nebo tak nějak se to jmenuje. Ten je hodně vánoční. Ten se odehrává o Vánocích, nevím jestli, ale zase jak definovat vánoční film, ale ano, to je dobrý vánoční film, který se jako hodí si pustit na Vánoce. Batman z roku 92, Batman Returns, to je skvělý film. To souhlasím. No, jako tam je podle mě nejlepší Catwoman, jaká kdy byla. Souhlas. Ta Catwoman je tam super a celá ta nálada, vlastně víš co, já Vánoce nepovažuji za nějak veselý období, hlavně dneska. Když jsem byl malej, tak jsem tím samozřejmě žil, ale pro mě Vánoce jsou dneska takový temný, skoro až depresivní. Jo? Já jsem to rozebíral v jednom čmáreníku, ale jaký vzniká obrovský tlak na člověka o Vánocích, to je neštěstí. Jo? Kdy ty seš vlastně různýma médiema, televizí, reklama má všim, tě tlačí chovat se nějakým způsobem, který ti není přirozený, musíš schánět dárky, musíš tohleto, tamhleto. A to je hrozný stres. Jako, vezmi si takovou tu proklamaci, že Vánoce jsou svátkem klidu a míru. Úplnej opak. Dneska je to naprostej opak. Dneska vymýšlet dárky, kupovat dárky, jezdit po příbuzných, pít, zdobit, sračky, pračky, mačky. Blátotlačky. To je prostě hrozný. A já Vánoce nemám rád. Uvědom si ještě to slovo blátotlačka. Jak to asi vzniklo, člověče? No, dobře.
Michale, ty máš určitě na mysli tento styl humoru, že? Že ano. Trošičku, no. Já jsem si to myslel. Tak, ale víš ale co? Ale zase jsem ti nahrál k tomu, abys mohl být vtipný ty. Ano, ano. Abych se mohl předvíst se svým úžasným... O čem mi se to tady baví? Mackem. Řekl to mackem. Ale já bych do toho kopl. Ty jsi mi vzal vítr z plachy, to jsem ani nechtěl. Ještě, že jsem ti nevzal něco jiného od někud jinak, člověče. Zkrátka, prostě Vánoce jsou pro mě temný a ten Batman, ten filmový Batman, ten druhej od Tima Burtona, tak ten je asi tak jako správně depresivně vánoční. Jako na Vánoce, jestli bych si měl na Vánoce pustit nějaký film, určitě by to byl tenhle. A vlastně i tak Mickey Christmas Carol, kterou jsem pouštěl tu ukázku, to taky není veselý film, no? Ten je hodně depresivní. A vlastně myslím si, že k dnešním Vánocům tyhle ty temné věci patří. Co ty? Teď ještě jsem si vzpomněl na písničku od skupiny Květy, kde se zpívá něco a už jsou Vánoce a sníh a zabíjí ryby a kdo může přežít všechnu tu hrůzu a tady tyhle ty věci a to je takový docela přesný. Tuhle jako Květy zbožňuju, to je skvělá kapela, miluju kapelu Květy. Ty fakt máš rád kapelu Květy? No jistě, jo, to byly... To jsem vůbec nevěděl, že znáš. To jsem poslouchal, jak to... Hej, já jsem je taky jeden čas hrozně poslouchal a tak mě strašně potěšilo, když se mi před nedávnem ozval Martin Kišperský z kapely Květy, že si přečetl moje 130 a že chce další a že je z toho úplně nadšený, tak to jako... No, ty zatím děláš nějakou spelforcádu. To je boží, protože prostě, když si vzpomenu na svoje léta na vysoké škole, já jsem sice nestudoval, ale kreslil, tak tam jsem poslouchal především kapelu Květy. Jak zpívají. My jsme se potom s Martinem sešli a bavili jsme se o tom, že jako jeho písničky mě hrozně ovlivňovaly v té době, kdy jsem kreslil první 230. Tak jsme se bavili o tom, že samozřejmě ty písničky jsem měl jako někde jako stažený na černo a... Jsou na benzónu, že? Já jsem to vždycky poslouchal z benzónu. No, tak já nevím, tak to si vím, že to máš taky 10 let zpátky o té době, kdy já o tom mluvím, takže já nevím, jestli nějaký benzón tady vůbec byl, nebo vlastně netuším, jo. Každopádně jsem si je prostě stahoval z různých úložtů a takovýchhle jako serverů a... A on říkal, jo, jako já to chápu, tak jako to dělají všichni, takže v pohodě. A jako je pravda, že já jsem si pak zpětně některý ty CDčka koupil, takže nějaký jako význam to mělo prostě. Ale já mám Květy naposlouchaný, to už jsem je dlouho neposlouchal, mohl bych si zase někdy, ale ta vánoční, ta se mi hrozně... Myslel jsem si, že svátky budou něčím zvláštní, ale není nic na nich zvláštního, vůbec nic. No tak to jsem nadšený, člověče, to vůbec teď jsme vlastně přišli na něco, že jako máme něco společného, co se nestává úplně každý den, ne? Ne, jako Květy jsou skvělý. Květy to je objev, člověče. Naprosto doporučuji Květy, hele, vynikající muzika, ona jako vynikající. Medvídek se mi líbí, to je medvídek, no nic. Jasně. Když jsme u těch CDček... Jsi někdy poslechnout tu jejich současnou hudbu? Jo, zkusím. Je to pořád dost podobný, jako, ale jak už jsi zvyklý na něco z té doby, prostě před 10 letama třeba, tak je to takový jako těžký, ne? Ale já ti třeba řeknu, že překotným vývojem prošla kapela Trabant, kterou jsem zbožňoval, a jejich první album bylo super, a pak se vydali nějakým směrem, který mi úplně nesed. Ale... Já ti zase můžu říct, že co se týče toho kupování hudby, jo, tak by možná bylo lepší, kdyby měli nějaký, jak to říct, víš, kdyby neprodávali, teď mi to tady všecko vypadne, CDčka, protože, hele, já třeba, tohle CDčko jsem dostal na Junktownu,
vypadá se... To je CDčko. To je... A tam nevidím, tak jenom... Jamchestra. Jamchestra. Má nádherný obal, jo. Ty šrouby tady prostě, to je super. A ten booklet je vynikající, mají to krásně vyvedený. CDčko prostě vypadá skvěle. Ale ty vole, dneska už je člověk na takový úrovni, že je hrozně línej vůbec to dát do mechaniky a pustit si to. Já už to mám, říkám, od léta, od Junktownu a nepustil jsem si to. I když bych si to rád poslal. Ale furt je prostě lepší tady hodit Benzone a sjíždět písničky na Benzone nebo hodit YouTube. Já poslouchám Spotify. To zase neznáš, co vůbec? Já neznám Spotify. Ale já písničky moc neposlouchám, já vždycky ukreslení poslouchám. Ale Spotify jako vlastně něco jako Benzone, nebo nazvěme to tak, prostě služba na poslech hudby. Já ke kreslení, já hudbu moc neposlouchám obecně. Já jak kdy čověče, teďka jsem kreslil třeba do sponsorcáky takovej jako retro výjev, kdy Barbařice Noria vzpomíná na svoje mladí léta, kdy se svým dnes už bývalým přítelem různě jako zabíjeli monstra, a protože jsem to všechno chtěl udělat v takovým jako osmdesátkovým duchu, tak jsem si pustil do smyčky tu skladbu z Stora od těchto Zeppelinů, protože ona má takový správný drive, a prostě jsem to poslouchal asi hodinu a kreslil jsem ten obrázek a bylo to úplně skvělý. Takže když máš ten správný jako hudební podkres, tak ty obrázky potom prostě líp jdou od ruky. Mně se strašně líbí, že do toho nového Tora dali právě Immigrant Song od Led Zeppelinů. Protože to je skvělý výsměch jako tomu DC Universe filmovým. Totiž tak máme tady další přerušení, protože mi volal šéf redaktor Pevnosti, já jsem úplně jak ústřední linka, takže každou chvíli mi někdo volá! Dane? Ano, Michale? Důležitá zpráva, nebo otázka. Ty mi chceš říct, že zase byl jako zase něco dlužíš, a nebo hej, Martin Fajkus ti musel zase volat, aby tě jako urgoval, že už to zase jako dlužíš a ty to zase nemáš. Ne, Martin Fajkus mi jenom volal, on mi hrozně rád volá, jen tak. Já si myslím, že ne, Dane. Nikdo nikomu nevolá rád jenom tak. Tak Martin Fajkus zrovna jo, no. A on jenom chce, víš, já jsem udělal jeho karikaturu. Ukážu divákům. Dělal jsem pro Martina Fajkuse karikaturu, Pevnost, tady, kde vypadá jako Kingsman. Má samozřejmě dvě varianty, jednu s čepičkou a jednu bez čepičky. No a Martin Fajkus jenom chtěl, abych tady přikreslil, jak drží Pevnost, jo, jako časopis Pevnost, ale nespěchá na to naštěstí, jenom prostě byl asi v nějaký telefonický euforii. Včera jsme se na tom domlouvali, že bych to tam mohl přikreslit a no, to je celý. Vždycky euforii, no to až uslyší tohle až on tu dá uslyší. Ale on, já nevím, já jsem na to zvyklý, on vždycky jak zavolá a vždycky. Takže telefonická euforie, jo, takže končíš, ale končíš, ty to dám, ale tady bude kreslit pro nás Nekarin. No, to by se posral. To se stane. Ten totiž všechno stíhá včas. Zatím. Ale přijde doba, kdy žena nebude vydělávat a budeš to muset táhnout. A už se stalo, žena už nevydělává. A teď to přijde, teď nebudeš stíhat vůbec nic. A stíhám, dívej se, teď si tady koloru z pasrcáku, jak jsem spokojený. Jo, počkej, pak si budeš muset najít kolor. Hele, já jsem Beatles, vole. Jsem Beatles. Ooh, I need you, love, babe, just... Dane? Michale? Ne, prosím, ne. Nemám být Beatles? Nebuď Beatles. Ach, jo. Úplně se náš hovor zase nějak jako od...
upálil nějakým směrem, kam nechceš. Ne, já čekám, já jsem chtěl dneska povídat ještě o inspiracích, protože to myslím, počkej, já jsem jenom hrozně zajímavé. Ano, ale já jenom dokončím to s tím Thorem. To s tím Thorem a proč zrovna ve filmu Thor v té trojice teďka byl ten Immigrant Song od Led Zeppelin. Ale to je jenom tvoje teorie, nebo jako to máš potvrzený? To je do očí bijící, jako. Protože totiž hudební motiv Wonder Woman... Co vás to vůbec neuvědomuje? Myslím, že tohle bylo naprosto záměrný. Hudební motiv Wonder Woman je... To není ani vykrádačka. To je prostě kopie hlavního hudebního motivu písničky Immigrant Song od Led Zeppelin. Zkuste si to porovnat, to je naprosto stejný, jo? Myslím, že v notovém záznamu je to úplně stejný. A oni, protože všichni kritici na Wonder Woman hodně chválili ten hudební motiv Wonder Woman, tak já si myslím, že prostě z prdele, a Taika Waititi je starý. Jako takový. Je starý. Starý kolík, není starý, no, ale je to starý kolík. Takže myslím si, že tam dal schválně tuhle tu písničku, aby jako... Ha! Máte tady motiv Wonder Woman. No ale ta písnička se tam strašně hodí. Jo, hodí, je skvělá. Ona se hodí úplně všude, jsem zjistil. Dokonce i Wonder Woman se hodí. Ona se, ale ona je tak jako dobrá, jako tak, má takovou sílu, že se prostě hodí jako... Teoreticky by si mohl přijat do jakéhokoliv filmu a bude se tam hodit. Musíš být silnej, Jelene. Silnej. No nic. Můžeš si z toho klidně udělat tady takový drobný vstup, udělat reklamu na seriál Krmelec, pojď. Já jsem to té. Ne, udělej to. To nejde. Ne, jde to, tak mám to udělat já. Ty jsi chtěl mluvit o inspiracích. Dobře, všem doporučujeme seriál Krmelec, který běží na streamu a je opravdu dobrý. Hele, má sice takový zvláštní druh humoru, ale nám se oběma líbí, takže... To je naprostý luxus, prosím vás. Seriál Krmelec. To je luxus na talíři, český, ale vykonala. Krmelec u Muflona. A já jsem se koukal na ČSFD, tam to má hodnocení někde kolem 50-60%. Ale to je prostě... Já nevím, no. Podle mě to už teď je kultovní seriál, ale hlavně ten nápad. A já vždycky, když večer nevím co, tak zajdu tady do té hospody, do tohle Krmelce u Muflona, protože mě je v té společnosti dobře. A já vím, že ty jednotlivé epizody, jako není to žádný vysoký umění, nic velkého, ale mě je v tom Krmelci hrozně dobře s tím zajícem a s tím medvědem a s Muflonem. A to jo, jako hrozně dobře hodnotím na tom tu myšlenku, tu ideu toho Krmelce, toho světa, který tam je. A až vznikne druhá řada třeba, která už bude víc vymazlená, tak to bude luxus. Nejlepší je zajít samozřejmě. Nejlepší je divočák. Slimák je nejlepší. Slimák je nejlepší. Hele, aspoň na epizodu Divočák, to je myslím třetí díl, aspoň ta epizoda Divočák, kde je ten Slimák, který ho hraje scenarista Geisler. Ježiš, to je tak super. Jak tam přijde, teď mu tam přistrčí ty bukvice. Ale já nechci bukvice. Vy Slimáci nežerete bukvice. Ne, vůbec. Tak co jsi to kecal. Ale jedi. Vy žerete bukvice, protože jste čuňata. Dobře, jdeme. Co Vánoce? Ty to se k vážné práci. A já si dám sisla. Dej. A tak se právě... No, já jsem chtěl mluvit o té inspiraci. No, povídej. Jakože hudba je určitě nějakým způsobem, když jsme to tak jako nakousli, hodně důležitá. Protože často díky té hudbě já potom ten obrázek nakreslil, třeba jinak, než bych ho nakreslil bez té hudby. Že se do toho tak ponořím pěkně.
že si vybral správnou hudbu, protože pokud vyberu jinou hudbu, než bych vybral jindy, tak... Já se omlouvám, že tě přerušuju. Michale, že tě přerušuju. Přerušuju. Já si myslím, že ten obrázek bys nakreslil úplně jinak, kdybys ho kreslil o hodinu později. Já často jsem nad tím uvažoval. To je taky pravda. Nad tím, a nejenom o hodinu. Kouzlem okamžiku. Jo, nad kouzlem okamžiku. Ty věci, co člověk kreslí, tak u toho kreslení člověk má spoustu času na filozofování a meditaci a improvement sebe sama. A tak si říkám, vždycky jako, ten obrázek je unikátní v tom, že já bych ho už nikdy takhle znova nenakreslil. A to je jako naprostá pravda. A prostě... je to dílem náhody, jo? Jako nikdy člověk nenakreslí znova ten obrázek úplně stejně. No. A co se stalo? Ale nic. Něco. A zkrátka... No, to je asi tak celý, no. Je to pravda, protože často se mi stane, že třeba něco chci nakreslit, pak si to odložím. A pak to nakreslím třeba o pár dnů později. A vím, že tak, jak jsem to nakreslil teď, jsem to nakreslil dobře. A že kdybych to kreslil třeba předtím, tak bych to nakreslil úplně jinak vlastně. Ale taky takže dobře. Třeba za tu dobu mě napadl nějaký jiný nápad, jiná myšlenka. Hele, člověče, Michale, ty mi tady moc drnčíš reprák, mě furt padá ten sněhulák. Takže nemám tak jako... Sklumbasy. Člověče, jak mám dělat? Jak mám plný basy? Mluv takhle mluv. Ty si to taky představuješ jako hudbiny pán? No to je ještě horší, on mi tady pochopuje. Tak já v tom případě zkusím ještě jako... Ty si to představuješ jako hudbiny pán? Jako hudbiny pán. Je to lepší? Jo, asi. A když spadne, tak ho zase postavím na nohy. No jistě. Takže... No teď. Takže tak. Takže ono neznamená to, že jako by to bylo lepší nebo horší, ale prostě po každý člověk to vidí je to jinak a je po každý v jiném rozpoložení, jinak to vidí. Já třeba včera jsem kreslil velice temný obrázky a dneska zase ten komiks má to v pohodě. No. Ale je to všechno o řemesle, to je hlavně řemeslo. A můžu už teda nějak se do toho pustit? Pusce. No, chtěl jsem mluvit o těch inspiracích teda. No. Nevím, samozřejmě, co všechno inspiruje tebe. Všechno. A já jsem uvažoval, určitě by spoustu lidí třeba zajímalo, co inspiruje tebe, vy? Některý, jak třeba vznikaly některé jako věci ve 130. Tak já si jdu vyčůrat. Ježišmarja. Tak budeš vyprávět o inspiraci. Budu vyprávět o inspiraci. Tak určitě nějakým způsobem mě ovlivnili. Co jsem tady napsal, počkat. No, 3-4 věci, jo. A to je seriál Ztracení. Je to film Animatrix. Potom samozřejmě taková ta... No, potom celkově svět Šíleného Maxe. To tenkrát prostě z té trilogie s Mel Gibsonem, o které už jsme tady dneska právě mluvili. A potom... Mébiovský jako kresby všeobecně. Ale finta v tom je ta, že v té době, kdy já jsem začal dělat 130, já jsem o Mébiovi nevěděl vlastně vůbec nic. A jediné, co jsem o něm věděl, jsem se nějakým způsobem dopátral v časopise Živel. Je to časopis, nebo sborník, nebo magazín, nebo nevím. Živel, který byl jedno konkrétní číslo zaměřené čistě na komiks, nebo ne čistě, ale hodně na komiks. A tam byly asi 4 Mébiovské obrázky a ty mě prostě ovlivnily na hrozně dlouhou dobu, já to jako nezastírám, je to tak. A tam právě byly nějaké ukázky z jeho knížky 40 dní v poušti B, který prostě mě strašlivě dostali a samozřejmě už tenkrát jsem jako byl plný soudkovin a všeho. A když jsem ještě viděl prostě 40 dní v poušti B, těch asi 3-4 obrázky, které v tom živlu byly, tak jsem si říkal, tyjo, to je úplně jako boží, ta
ten horizont, ta linka prostě toho horizontu té pouště a pustiny. A hrozně mě to uhranulo a říkal jsem si, že něco takového chci prostě udělat a dělat, a proto jsem potom začal dělat 130. A ve 130 je spousta paranormálních jevů, který jsem nějakým způsobem, já nechci říct, obkreslil, nebo to ne, ale jako nechal jsem se inspirovat právě jednou povídkou z toho filmu Animatrix, kde nějaká holčina je v domě, kde se právě děl různý paranormální jevy. Viděl jsi daný Animatrix? Samozřejmě. Psal jsem na něj dokonce recenzi. Pamatuješ si to s tím barákem? Pamatuju. Tak to mě právě hrozně ovlivnilo. Koupil jsem si ho na VHSce originální. No, když jsem potom viděl, teda když jsem viděl tady tu povídku s tím barákem, tak mě to hrozně ovlivnilo pro pozdější jako kreslení různých jako paranormálních jevů ve 130. A potom, co mě prostě strašlivě uhranulo, byl seriál Ztracení. A ten jsem právě sledoval ve stejné době, jako vznikaly první dva díly 130. A hrozně mě tam bavily to tajemno a všechny tyhle ty věci a ty různý bunkry a Dharma Initiative a cestování časem a já nevím co. A říkal jsem si, že jo, že něco v podobném duchu chci taky udělat. A hrozně jsem se těšil, až ten seriál skončí a až mi odpoví na všechny odpovědi nebo otázky, které jsem měl, a on to neudělal. Ten seriál skončil a ty vlastně z toho byl úplně stejně jako zblblej jako na začátku. No tak on skončil stávkou scenaristů, ne? To tenkrát dokonce byla ta stávka scenáristů v průběhu toho seriálu. On neskončil to jako mám pocit, že totiž ta stávka těch scenáristů byla v době, kdy běžela snad čtvrtá série. A to hrozně tenkrát prostě udělalo jako neskutečný bordel ve strašné spoustě seriálu. Jo. A seriál jako Ztracení tím byl taky nějakým způsobem ovlivněný. Tak hlavně J.J. Abrams dostal nabídku na Star Trek, viď? No, já si to takhle jako ty detaily nepamatuju. Já jsem chtěl znát jako odpovědi na svoje otázky, a ty jsem ve finále nedostal, jo. Ale ten seriál považuji za jako dobrý. A když dostaneš nabídku na Star Trek, tak se vyprdneš na zodpovídání nějakých otázek. Jasně. A donutil jsem se, nebo respektive tak mám ten seriál rád, že hrozně se na něho chci zase někdy podívat. Tak jsem si ho jako pokoupil všechny série jako na dívkách. Co? No. Se zbláznil? Proč? Trošku. Hele, jako mohl bych si to možná někde stáhnout, ale nejsem si jistý, jestli bych to dneska vůbec někde sehnal. Ale ještě na dívku v palový kvalitě, ty vole. No, to je úplně jedno. Bouráš mi tu sněhuláka zase. A finta v tom byla ta, že když jsem já scháněl tyhle ty DVDčka se Ztracenýma, tak v Čechách už se prodávaly jenom poslední dvě série. Myslím, že pátá, šestá, jo. Říkám, ty vole, no tak jsem koupil teda v Čechách pátou, šestou. Potom jsem v jednom pražským, jako, znáš ten obchůd, jak ve Školské ulici? Jak jsou tam CDčka a filmy? Kde? Je to CD, nějaký CD bazar. Kde to je, u čeho to je? Školská ulice. Školská ulice, hele, je to naproti McDonaldu na Vodičkové. Ve Vodičkově. Jak je Vodičkova? Jak je Formanka? Jo, tam poblíž někde. Je nějaký bazar s CDčkama. Jo, vím. A je tam pak ještě taková hospoda, tyjo, jak se to jmenuje tam. Ale vím, je to kousek. Byli jsme tam spolu kousek, vlastně v té ulici jsme byli spolu, když jsme tam seděli s těma mýma kamarádama a s těma tvýma kamarádama. No, když mi řekneš tak. Školská, tak nevím nic, ale je to kousek u té Formanky. Ano, tak to je Školská ulice. A tam jsem právě sehnal čtvrtou řadu tady toho, jako bazarově, z čehož jsem měl hroznou radost, ale první tři už prostě nešli sehnat, jo. Takže jsem si je objednal z eBay jako v angličtině. A když už jsme u toho, hele Michale. No. Dane, ale řekni něco. Co máš doma v knihovně za nejvzácnější knihu?
Aha. Když už jsme u těch Vánoc. Nejvzácnější knihu, jo. Na kterou jako... Já chápu, že nemyslíš jako peněžně, ale... klidně i peněžně, kdyby byl požár, kdyby ti hořela knihovna, kterou knížku by si zachraňoval jako první. Ty vole. Co máš za cený tisk? No to je těžký, protože já mám strašně moc marvelovských TPBček. Co? Mám takový ty paperbacky, víš, paperbacky od Marvelu, jako v angličtině. OK. Mám tady... To je dneska ten... Já nevím, ono tak jako nejdráž bych asi tady prodal Muriela Anděle, jo. Muriela Anděle. No. Protože, nevím, to je jako... Já bych asi, kdyby mi tady hořelo v bytě, tak bych asi zachraňoval hlavně videohry. Tak, fakt. A ty a svoje kresby nějak, nevím, nějaký. Ty videohry jsou na streamu, takže jako... Ne, na streamu, videohry jsou na tom, videohry jsou na... jako na konzole, takže to není na Steamu. Takže ty máš nejvzácnější Muriel a Anděle. No, tak jako mám tady samozřejmě knížky, které jsou nějakým způsobem asi cenný nebo dražší, ale jako nejvíc bych asi dostal za tu Muriel, no. Tak to je... Jako kdyby se mě ptal, k které knížce mám jako tady třeba nějaký extra super cit, tak to už je těžší, to už jako, to bych Muriel a Anděle možná klidně nechal spálit. Protože jako mám ten komiks rád, ale ne nějak jako vydatně a spíš bych zachraňoval, ty vole, to tady mám jako, možná bych vzal asi tady trilogii Fantasy Sports od Sama Bosmy. To je dobrý, to se mi líbí. No. Fakt nevím, to je to, a tady některé ty knížky jsou hrozně těžké, takže bych s nima určitě nedoschopný, jenom tak utíkat. Já nevím, já jsem myslel jako třeba nějakou knížku, který si vážíš i jako osobně nebo tak. Protože přece jenom, co si budem povídat, knihy, to je náš svět, že? Co nějaký no, video. Jako jo, no. Já tady mám spoustu jako prostě takových těch, koupil si tady Lumberjanes v angličtině, mám tady čtyři paperbacky. Hromadu komiksů od Image. Hele, Michale, já mám nápad. Pojďme. Vidíš tohle tady? Ukáž, co tam, co mám vidět. To na čem mi stojí mobil. Na čem ti stojí? Stojí mi na čtyřech knížkách ve stínu říše. To je teďka nová antologie české fantastiky. Si děláš teďka reklamu, že? Ne, nedělám. Já sestavil Boris Hocker a Leoš Kiša. Je to jedna z nejúspěšnějších antologií. Samozřejmě. A ta knížka je strašně tlustá. A já se potřebuju zbavit tří knížek. Uděláme soutěž, jo, říkáš. Jo, protože prosím vás, zbavte mě těch knížek, jsou strašně tlustý a já nevím, kam s nima, kromě pod toho, že je můžu dát pod mobil. A neříká se tlustý. Říká se třeba jako s nadváhou nebo tak. Ty knížky jsou tlustý, ty vole, jak Halina Pavlovská. A já se jich potřebuju zbavit. Teďka mi někdo říkal, jak říkáš Halina Pavlovská, tak někdo říkal, co to říkal? Malina Obrovská nebo něco takového. Teď nevím. Takže. Je to hrozně vtipný. Jo. Mám tři knížky, už vůbec jako... Halina Obrovská, tak. Postoupili jste do vyššího levelu, že jste to dokoukali až sem, takže teď se můžete zúčastnit soutěže. Vymyslíme nějakou otázku? Samozřejmě. Tři z vás dostanou tuhletu antologii úplně zadarmo, já to pošlu poštou, investuju do toho vlastní prachy. Dostanete poštou tuhletu šílenou antologii, abych se toho zbavil a zase neměl jako blbej pocit, že to hodím tady do kontejneru na papír. Takže a otázka zní, která série ztracených je mou nejoblíbenější. Michale, já si toho chci zbavit.
Takže prosím tě. Ne, tak jako lidi, kdyby trochu, víš co, zapřemýšleli hlavama, tak by na to přišli, protože spousta z nich jako ví, co já mám třeba rád, co mě baví, ale zase nikdo nezná ztracený, protože už je to starý seriál. Máš pravdu, pokračuj. Pojďme udělat nějakou otázku, co můžu uhodnout. Takže, otázka dne. Kdo jí dobře zodpoví, získává, teda tři z vás, získávají tuto antologii úplně zdarma. Ani poštovní nemusíte platit. Otázka dne. Jakou barvu má triko, který má na sobě dneska Nikarim? To je velice... No. Je to těžká otázka. Ne, dobře. Něco ne, to je kravina, to já bych tam dal opravdu něco takového, jako na co se dá aspoň odpovědět. Dobrá, tak já zatím zase to dám pod kameru. Tak. Musíme nadhodit něco, o čem jsme si tady dneska povídali. Dobrá. Například. Už vím. Kdo režíroval prvního Barbara Conana? No, o tom jsme nemluvili. O Barbaru Conanovi jsme mluvili. Co? O Barbaru Conanovi jsme mluvili. Mluvili jsme o Barbaru Conanovi, ale nepadlo tady jméno. John Milius, ale kdo si jako dá ČSFD, tak tam to hned najde, ale teď už to nemůžeme použít. Takže kdo složil hudbu? Vasil Poledouris, to už tady bylo. No právě to je schválně. Jaký slavný režisér se podílel na scénáři k prvnímu Barbaru Conanovi? Slavný režisér. A už to nemusíme komentovat. Jo? To je soutěžní otázka, tři z vás. Kdo odpoví, jaký slavný režisér se podílel na scénáři k Barbaru Conanovi? Dostává... Osobně myslím, že se tě na to všichni vyprvnilo. Já se taky myslím. Já se těch knížek budu muset zbavit. A třeba někdo se chytí. Tak jo, hele, Michale, budem si dál povídat o Vánocích. Pojďme se vrátit zpátky. Když jsi byl malej, jaký... Ale jinak ta soutěžní otázka platí, jo? Napište to jméno a pak se domluvíme, pošlete mi na můj e-mail adresu a já vám tu knížku poštu, jo? Jaký jsi měl rád cukroví? Člověče, Linecký, to je na prvním místě. A potom babička dělá takový hvězdičky z tmavého těsta, politý citronovým asi, nějakou polevou a na tom jsou takový ještě takový sypání v políčko jídní a to mám moc rád. Ale jako víceméně, kdykoliv někam přijdu, tak tam vím okamžitě všechno Linecký. A většinu ostatních věcí jako nechávám ladem. Takže Linecký, ty zvíře. Jo, když už pak není Linecký, tak žeru pracky. Fuj. Jo, já to mám celkem rád. Fuj. Ale to až když není to Linecký. Pracky. Máma tomu říká pracny. To dělala taky vždycky, pracny. Mm-hmm. A co to? No. Co vanilkový rohlíčky? Hele, jako ani ne. Taky, jako když už půjde do pracky, tak klidně zvládnu ten rohlíček, ale ani ne. A co vosí úly? Jak vůbec, chutnali vosí úly? Vůbec, mě vždycky chutnali nejvíc, ale já to teď nedám, tyjo, já to nedám. Vosí úl dneska nedám, ale vždycky jsem, protože tady tyhle ty vosí úly... Snad ne. No, ahoj Maruško, a mě neslyší, ahoj. Ale je to výborný. Je to jako od babičky. Maruška teďka právě, když jsme se bavili o tom cukroví, tak ona tady právě dělá ty hvězdičky z toho tmavého těsta. A zase si mi schodil sněhulák. Je na tom ten citronový, ta poleva. No, to je krásný. Nejlepší cukroví je tekutý cukroví. No, mě chutnaly vždycky vosí úly,
A pak ještě máma dělávala takový domino. Říkala tomu domino, ono to vypadalo jak domino a bylo to hrozně dobrý, na to jsem vždycky v noci chodil, když byly Vánoce. Ale nejlepší cukroví na Vánoce je bramborový salát a řízek z krkovičky. Hele, a hledal jsi někdy dárky? To je asi jo, hele. Nebo spíš takhle. Jednou, já jsem někdy jako systematicky dárky nehledal, i když jsem se na ně jako malej těšil, ale jednou jsem je našel nějak omylem. A to jsem se zalek a řekl jsem si, ne, to k tomu nepatří. Jako, já nechci vědět, co dostanu. Takže honem jsem šel od toho, jo. Ale nikdy jsem jako systematicky dárky nehledal. Já jsem systematicky taky nikdy dárky nehledal, ale jednou jsem věděl, a je to takový zajímavý oblouk, přesně jsem věděl, kde je to CDčko toho Basila Poledu, toho gladiátora. Jo, gladiátora. Tak jsem, když nikdo nebyl doma, tak jsem si ho poslouchal. Já jsem nechtěl hrozně samozřejmě jako ranit rodiče, jakože poslouchám to CDčko už před Vánocima. Ale když nikdo nebyl doma, tak jsem ho prostě poslouchal. A pak si hrál překvapenýho, ne? No, tak samozřejmě. Jak si hrál překvapenýho? Šlo ti to? Hele, asi nevím. Tak ne, já jsem samozřejmě si to CDčko jako nechal nadělit, že jsem o něm věděl, jo. Ale prostě... Jako používal jsem ho už před Vánocema a je to tak. Tak jsem padouch. Jseš padouch, Michale. Jsem padouch. Já nevím, asi jednou jsem objevil gramofonovou desku z Pejbla a Hurvínka. Ještě kdysi dávno, ale to je hrozně dávno. To je strašný. No a pak kdo je padouch? Taky to bylo náhodou. Nikdy jsem systematicky dárky nevyhledával, ale můžu posloužit historkou, kterou teda znám hlavně z vyprávění a matně si ji pamatuju, kdy jsem byl nejvíc zklamaný z dárku pod stromečkem. Uh-huh. Když mi byly asi 4 roky, tak samozřejmě bylo takový hezký, jako psát Ježíškovi, co si člověk přeje. A já jsem tam napsal, a to jsem neuměl psát, ale prostě asi jsem to diktoval tatínkovi nebo mamince, že bych strašně moc rád pod stromečkem našel harmoniku. A... Ty jsi byl už jako dítě hodně zvláštní. No, jako všechny děti. A no. Tu harmoniku jsem pod tím stromečkem nakonec našel, jenomže ona to byla tahací harmonika. To byl hudební nástroj a já jsem chtěl hračku autobusu, protože tenkrát v Ústí nad Labem jezdili autobusy, kterým se říkalo harmonika. Asi víte, jak to vypadá, dneska to je běžný. Jasně. Ale tenkrát před 100 lety to běžný nebylo a já bydlel v Litoměřicích a občas... V jeskyni a občas jsme jezdili do Ústí nad Labem a tam jezdili harmoniky, ty autobusy a mě se strašně líbily. A táta mi vždycky vypráví, jak jsem strašně řval a byl jsem hrozně nešťastný, když jsem rozbalil tu tahací harmoniku. Ale to se přiznám, že to ve mně asi dostalo taky. Jako, já jsem nepochopil, že prostě je tam nějaká informační zkreslení a tak. Jasně, taky jsi nevěděl, že se tomu dá říkat jinak než harmonika, že jo? No jasný. Vůbec jsem netušil, že mi neumějí číst myšlenky a tak. A hlavně v té době žádný model harmoniky neprodávali. To až teďka nedávno jsem viděl, že prodávají hračky autobusů, harmonik. Ale jako dneska bych měl daleko větší radost z té tahací harmoniky než z toho autobusu. Jasně. Protože ta tahací harmonika, co mám ve skříni, ta už neladí. Já když skládám nějakou melodii dohromady, a teď chci zahrát nějaký akordy na tu tahací harmoniku, tak ta už je rozvrzaná a prostě neladí to. Takže možná si někdy nadělím tahací harmoniku. Tak. Nalaď. Ne, naděl. Nadělím.
Jako foukací jsou taky skvělý, ale je to přece jenom trochu něco jiného. To mi připomnělo Luďka Sobotu. Prosím tebe. Víš čím? Pamatuješ si to nebo znáš to? Jak říkal, to bylo myslím se Šimkem, jak říkal něco v tom smyslu, jakože náš vztah je táhací, teda chci říct foukací, pak se zavěšně říká harmonicky. Aha, to jsem asi slyšel, no. Jo, jo. Jako Šimka a Sobotu, tak nějak na to. To je temno? Je u tebe taky takový temno? Jako svým člověče, mlhá všeho. Tady to je Mordor jako blázen. Ty vole, 3/4 na 1? Vypadá, že 3/4 na 6. No, ty vole, teď tady je fakt tma. Ty vole, teď. Já kdybych hele, já zhasnu, všecko zhasnu, ne? A nezhasni. Kromě monitoru. A vlastně monitor můžu taky zhasnout. Jo? No teď to nevypadá, protože ten monitor, ten foťák to jako, ještě sněhuláka zasnu. A ten monitor to vyvažuje, že jo, expozičně, ale je tu strašná tma. Tak jo, zapneme sněhuláka, zapneme backlight, zapneme frontlight a zapneme pozadí. Zacni pozadí, Dané. Nechci si to ani představovat. No. Takže želou bych mohl zapnout, vidíš. Takže, no, tak já ji zapnu. Jinak, když jsme u toho doporučování. Ano. Já jsem teďka už další dobu teda sleduju, ale počkej. Jo, počkej, já ještě, nebo až to dopovíš. Ale skvělá modelka. A jmenuje se Stefania Ferrario. A fakt jí mám moc rád. A, tak jo. To je takový jen doporučeníčko pro naše posluchače diváky. Hele, Michale, tak jo. No. Takový off topic, no. To jo, jsem tak prostě chtěl zase něčím, víš, jako ozvláštnit tu atmosféru Vánoc. Chtěl jsi trošku zlascivnit. Chtěl jsem nadělit. Já jsem nějaký asi vybouřený, mě tohle nic neříká. Takže... No jo. Já bych se k tomu možná nevyjadřoval. Tak jo, tak se k tomu nevyjadřuji. Nebudu, pokračuj. Nevolit je taky volba. Ateismus je taky víra. Nezbírání známek je taky záliba. Ovšem záliba poněkud zvláštní. Protože to do prdele žádná záliba není. Tak jo. Ty jsi padouch. No, to se nám ten program tak zvláštně rozvíjí. Tak máme jakou krásnou vánoční besídku. Je to besídka doslova. Já bych měl ještě přinést nějakou svíčku. Mám pocit, že tady to nějak... Já mám možná ještě jí rozdejchám. Hele, to bude... Jsem právě přemýšlel, že bychom mohli pozvat ještě Vláďu Menšíka v rámci silvestrovské besedy nějaké oslavy. Tak můžeme udělat nějakou, nebo post-silvestrovskou. Já bych oslavil ten nový rok dopředu. Ale tak můžeme to přetočit, no. Přetočíme. Já samozřejmě jako každý rok pojedu na Silikon, jestli mě chcete vidět, tak mě uvidíte na Silikonu. Ale víš co, já bych to přetočil tím stylem, že prostě my to opravdu přetočíme včetně toho odpočtu. A toho je... A odpálíme si nějakou petardu. Jo, ale jako pustil bych to třeba jako tři dny před Silvestrem. Před
No, když už jsme byli u těch vzácných knížek, tak třeba... A co tam máš ty, no povídeš. Já mám Muriel a oranžovou smrt. To jsem prodal. Za kolik? Hele, za 5 000. Dobrý. Jako za 5 000 jsem jí prodal, protože já jsem jí doma nechtěl. Já tu knížku nemám rád, doslova. Já proti ní nic nemám. Ale co se týče Soutka, tak mám Muriel a Andělé, jak to nový vydání, tak to starý z roku 91. Mám oranžovou smrt, Lipse Tulliana, Arnela. A to jsou fajn věci. Ale čeho si hodně vážím, když už jsme udělali z těch věcí, tak Michale, člověče zlatá, to je toto. Ukáž, co to? To je toto, přátelé. Já to nevidím, to je nějaká krabice od bot. Je můj knihařský poklad. Ježišmarja. Až tak, jo? Oh. To je to nejcennější, co v mojí knihovně naleznete. Ne, to je... Tak to je? Já to dám zpátky, to nemůžu vůbec ukázat. Tyho. To je tak luxusní, že to nedám. Tak kniha o doutnících. Michale, znáš nějaký... Ne, to kniha o doutnících. Ne, to není kniha o doutnících, to je historická tiskovina, která má dneska cenu 10 000 a bez legrace. Je to vzácnost a vycházelo to v době druhé světové války, kdy byl papír vzácnej. Nemohlo to být jako knížka, proto to vycházelo jako časopis. Takže proto to mám v krabici, já nemám to v knihovně založený. Jo? Myslím tě, co to je. No dobře. Pojď. To klenot. To bude nějaká ptákovina. To není ptákovina, ne. Když to bereš takhle, já to zase uklidím. Fakt ne, to není tak natahuješ to teda dobře. Už jsem opravdu napjatý. Co to je? To je Zdeněk Burian, že? To Zdeněk Burian. Je to tak. To se dalo čekat. Zdeněk Burian a Josef Augusta a celá kompletní... Ty ses prostě dál nikdy nedostal. Kompletní série Divů prasvěta. To je nádhera. Divy prasvěta? Ale ty seš jetel, já ti říkám, že tady jsou tak unikátní věci, jako reprint, reprodukce, některých velkých jeho pláten, který už nikde nenajdeš. A jmenuje se to Divy pras. Divy prasvěta. Je prasvěta. Já třeba, tady je Foru Rakost, ale já vím, že to odborník, teda odborník to ocení, ale laik to neocení. Ale tady jsou obrazy, který on potom přemaloval, aby dostal nejnovějším poznatkům. Jo? A ty obrazy, ty už nenajdeš nikde jinde, než jenom tady. Prostě Brachiosaurus, jo, třeba, no teď jsem to posral. Tady třeba tenhle obrázek Brachiosaura zná si každej, jo. Ale tady vidíte jeho prvotní verzi a třeba to pozadí zatím je přemalovaný, to už tam nenajdete. A nebo například, to je můj nejoblíbenější kus, to vám musím ukázat, jo. Zatím něco povídej, Michale. No, dinosauři jsou velice zajímaví tvorové, kteří žili před mnoha a mnoha lety. A voliči SPD neustále ještě v sobě drží zbytky jejich těch odkazů. No, co, Maruško?
Ten Nikarin je ale trouba. Potřebuji telefon, mobilní telefon někde, nevím kde. Michale, ty jsi ale trouba. Jsem ty trouba. Jsi normální troubelý. Já vám můžu říct, že třeba tady je naprosto luxusní obraz a já to nenajdu. A tak já vám to... Já jsem si ho ale naskenoval, že? Já jsem tohle to všechno naskenoval. A... Já to takhle uložím. Ježíš, a Nikarin nám vypadnul. Hele, tak já to, já vím, že to je moc odborný a tohle, to jako, že to je vyloženě taková jako libůstka, jak to říct, taková libůstka nadšence, který prostě si zakládá na detailech. Jo. Ale vezměte si třeba tohle, jo. Tady v té sérii Divu prasvěta je tenhle obrázek. Dimetrodonů nebo Edaphosaurů. A je to trochu složitý, ale já nevím, jestli vás... Já to řeknu, o co jde. Paleontologové Marsh a Koup spolu hodně soupeřili. Soupeřili v tom, kdo popíše co nejvíc druhů. V podstatě trhli rekord, který nebyl překonaný. Každý z nich popsal přes 100 druhů, ale byli to hrozně jako soupeři, dokonce i jako najímali na ty vykopávky lidi, kteří po sobě stříleli, aby sabotovali každý vykopávky toho druhého a tak dále. A jak popisovali, a to bylo v dobách divokého západu, a jak popisovali ty... To je možné. A jak popisovali ty druhy takovou rychlostí, tak samozřejmě docházelo k obrovským omylům. A tohle je jeden z těch omylů, který Zdeněk Burian ale vyjádřil v tom obraze. Je to obrovský omyl, protože hlavu Dimetrodona nasadil na tělo Edaphosaura. Tenhle obraz, který je reprintovaný jenom tady v tom díle, potom přemaloval. Michale, čeče. Co pak? Tohle je ten Edaphosaurus. Tak tenhle obraz potom přemaloval do podoby... To ještě jo... Sakra... Tady to teď nemůžu najít, no. Přemaloval do podoby, prostě normálně, regulárně štětcem ho přičmáral. A ten obraz v současnosti vypadá... Amerika, Michale, povídej něco. Ale já teď platím ženě peníze. Já jsem se dostal do té fázy, kdy musím ženě zaplatit peníze. A ok, já platím furt. A ten obraz vypadá takhle dneska. Jo? A proto je to taková vzácnost, tenhle ten reprint. A těch obrazů je tam víc takovýhle. Jo? Takže proto... No a to zase uklidím. Ale já jsem úplně nadšený prostě z placení čehokoliv přes mobil, ty vole. To je úplně tak skvělý. Já jsem vždycky v internetovém bankovnictví nesnášel, že musím, když něco chci zaplatit, že mi přijde SMSka na mobil, kterou pak musím jakoby nějak potvrzovat v tom internetovém bankovnictví. A tady je to úplně od to oproštěný a já jsem tak nadšený, to je úplně super. Jo, a tak jako, Michale, v tom s tebou souhlasím. No, to je zvláštní, protože ty všechno chodíš platit na poštu. Nebo no, tak mě to baví, ale hlavně máš pravdu v tom, že to není jediný obraz. A těch obrazů je daleko víc, který Burian přemalovával. A je strašně super, když z těch reprintů, když z těch tisků z různých knížek, který on ilustroval, si stejný obrázky dáte vedle sebe a teď tam nacházíte ty změny. On je fakt v průběhu života prostě přemalovával a zpřesňoval a zlepšoval. Proto každý takovýhle reprint, a jak říkám tohle, to je mega cenný reprint, je cenný. Tak. To je jenom tak jako k tomu placení přes mobil. Hele, já si jdu vyčurat. Povídej něco vánočního. Ty vole. No tak já vám budu zatím vyprávět nějaký tipy na herní vánoční dárky.
Jak určitě víte, tak já mám hrozně rád věci od Nintendo, takže rozhodně všem doporučuji Nintendo Switch, což je úplně nejlepší konzole, kterou můžete v dnešní době dostat. Sice samozřejmě PlayStation 4 je úplně cool, co se týče, dejme tomu, jako herního, jako sněží, co se týče herní knihovny, kterou to prostě nabízí, ale Switch se neuvěřitelným způsobem prostě rozrůstá a hlavně možnost brát si ty hry kamkoliv sebou do postele, na záchod. Doma jsem si to zatím nebral, tam jsem si bral vždycky 3DS, ale prostě ve vlaku, kolik já už jsem strávil hodin ve vlaku hraním na Switchi, to je prostě cool. No a nejvíc teďka mám rozjetou hru Stardew Valley, což je takovej docela zajímavý. Dalo by se říct, že to je obyčejný farmářský jako simulátor, ale ve skutečnosti já to vnímám úplně jako Second Life, protože prostě to je jako tam je tolik možností, co se tam dá dělat a co se tam dá budovat a tak, že jako doporučuji pro každého z vás, kdo má rád pixel art, který je v téhle hře velice dobře zpracovaný, tak určitě doporučuji Stardew Valley. Potom teďka hraju Enter the Gungeon, což je takový roguelike hra ve stylu Isaac, Binding of Isaac. A... Ty vole, Michale, nikdo nemá rád pixel art. Hele, počkej, já to musím stopnout, protože mě tady chcípá baterka. Tak, Michale, kde jsi to skončil? Mluvil jsem o videohrách na Switch. Ale člověče, mě došla baterka a vůbec všecko a teď takhle bych se musel k tobě naklánět, což nevím. Aha. Už ani není vidět ten barevný sněhulák. Nechceš dopovídat ty věci o hrách na Switch a že bychom to skončili? No určitě, jako jo, v pohodě. Už takhle je to jako dlouhý a já se ještě musím křivit. No však víceméně já už jsem dopovídal, takže jako... My se můžeme jenom nějak rozloučit a ty to pak jenom řekni prostě v rámci nějakých jako technických těch problémů. Hold. Nenaděláš nic? No, nenaděláš nic. Dneska je to těžký vůbec jako v té džungli těch predátorů a vepřelců se vyznát. Jo, mimochodem, když teda mluvíš o tomhle tom, tak ve hře, teď nahráváš nebo ne? Jo, nahrávám. Ve hře Ghost Recon Wildlands je, nebo bude, nebo nevím, teď jsem to nějak zaznamenal, prostě nějaký event právě, kdy se nějak naháníš s predátorem. Jako v džungli ve stylu predátora jedničky. Jo, boží. Vypadá docela dobře. No, ale to byl jen takový off topic zase. Tak se rozloučíme nějak a půjdeme si všichni balit dárky nebo tak. No, půjdeme balit dárky. Já už jsem nějaký vánočně nabuzený nebo co. No, ty jsi určitě nabuzený, ty. Takže půjdeme balit dárky. Ty jdeš vlastat, že jo? Ne, já jdu učit do školy. A on však říkal. Vláznil. Nemůžu pít. Jo. Takže ty ve čtvrtek nepiješ. Uh-huh. Ale jindy piješ. Jenom po škole piju ve čtvrtek. Že bys měl možná i tady našim divákům prostě konečně vysvětlit, že jsi alkoholik. Nejsem. No já myslím, že trošku, co? Já bych nebyl správný alkoholik, kdybych tvrdil, že jsem alkoholik. Lidi, co tvrdí o sobě, že jsou alkoholici, nejsou alkoholici. Ale správný alkoholik o sobě nikdy... Ten si to nikdy nepřizná. Přesně. A proto nemůžu říct, že jsem alkoholik. Protože kdybych to řekl, tak bych nebyl. Rozumím. Chápu tu logiku. Vím, kam směřuješ. Přesně tak. No tak jo, takže to jsme zase skončili jako i povídání vánoční. Já jsem zvědavý, kolik to bude mít zhlídnutí. To jsem taky zvědavý. Kolik lidí odpoví na soutěžní otázku. Jenom mi teda ještě řekni, postava fanouše. Mě by hrozně zajímalo,
z čeho vychází. On vypadá trošku jako Hurlínek. A mě zajímá, jestli třeba je to na tom nějak jako založený. Není. Protože ty tak o tom Hurlínkovi docela rád mluvíš, nebo mám takový pocit, že ho sem tam zmíníš. A tak jsem si říkal, jestli to fakt není jako nějaká jako tam podobnost. Já rád mluvím i o jiných věcech. Řeho? Třeba o Asterixovi a Obelixovi. O Švejkovi mluvíš? O Švejkovi mluvím rád. Samozřejmě. O Zdeňku Borianovi, co jsme si dneska taky potvrdili. Já mám široký záběr, Michale. Široký o Sekorovi. O Stephenu J. Gouldovi taky rád mluvím. O kom? Stephen Jay Gould, slavný paleontolog a popularizátor paleontologie, vynikající týpek, bohužel už je po smrti. To ti popularizátoři, ty má, jak je to slovo? Popularizátor. Přesně to, ale už jsem jak Mila Rozner. No, tak já mluvím rád o Martě Oborech. Řekl z Martě. No a tak z čeho vychází ten fanouš? Fanouš vychází z mýho strejdy. A on se jmenuje Fanouš? Jo, on se jmenuje Strejda Franta. Teď trochu je mu podobný, jo? Ještě pořád to na něm je vidět. Na mě především zajímalo, jako z čeho vychází ten vzhled, jo? Jako... No ze strejdy. Jo. A dneska už to na něm není tak vidět, ale ve své době byl Fanoušovi dost podobný a ještě to vychází z jedné postavičky z jednoho předchozího komiksu, takže se tam takhle spletly dvě věci. Mm-hmm. A jinak... A ještě mi řekni, jelita, jak moc jsou jako ovlivněný teda těma pupíkama? Vůbec. Není možný. Ani trochu. Mě jsou ovlivněny pupíkama, i když pupíky jsem čet samozřejmě před jelitama, ale nejsou ovlivněný ani trochu, protože jelita vznikly čistě tak, že mi napsali z Bravíčka, že potřebují komiks. A já jsem si řekl, vytvořím přesně nějakou schematickou bandu teenagerů, prostě, aby tam byly naplněny ty charaktery, které jsou úspěšný v každé bandě. No a jelita vznikly čistě kalkulem, to byl naprostý kalkul. Já jsem si všiml jedné docela zajímavé věci, která se asi docela často používá v komiksu. A totiž, když chceš, jako čistě mi řekni, jak bys nakreslil, když chceš nakreslit rošťáka, jo? Třeba barva vlasů. Asi jedno, ne? Ne, řekni, to je důležitý. Co tě napadne jako první? No. Hnědá. Hnědá, jo. Mě by třeba rošťák napadl jako zřezavej. No, já jsem si to myslel. Jo. No. A jako další nějaký charakteristický jako rys rošťáka, mě třeba napadne to, že má mezeru mezi zubama. Aha. Nebo že to prostě vypadá, jako by mu jeden zub prostě vepředu chyběl. Víš, že je tam taková ta mezera mezi těma zubama. No, to je, a vidíš, a já třeba vycházím z reálných postav a proto moje postavy jsou tak úžasné. Aha. Já právě nevycházím z těch stereotypů. Já vycházím z lidí, který znám nebo jsem znal a vždycky, když tomu charakteru byli nějak blízký, tak je i výtvarně podobně zpracuju. Krásný, Dane, krásný. Proto třeba moji rošťáci nejsou zrzaví s mezerou mezi zubama a nevypadají jak maskot časopisu Mad. No vidíš, to je vlastně, ale to je přesně ono. No. To je asi to jako, že to jsi řekl dobře teďka s tím maskotem. Ten vlastně to přesně jako vystihuje. No. Přitom to mi doteď vůbec jako ani nedocházelo. Ale fakt jsem si takhle představoval jako typický rošťáka. Takového rogue ban. Já si vždycky... Darebák 1. Já si vždycky právě co tam chybí jedna baterka. Já si vždycky právě, proto to tak málo svítí. Já si právě vždycky vezmu... Tak dokud to nahrává, tak je to dobrý. Ne, myslím u toho sněmovák.
Máš ještě prskavku? No, ještě nějakou mám. Já si myslím, že bys měl ještě prskavku potom tohleto natáčení jako uzavřít. Dobře, uzavřeme natáčení prskavkou, ale... Jestli se mi zase zničí klávesnice, jak už novou nekupuju a... A stejně si budu muset novou koupit, když se mi zničí. No. Já vždycky právě vycházím ze svých známých, z postav, který znám, z lidí, který znám, a proto je to třeba zrovna Jelita, tak tam jsem si vymyslel charaktery a teď do těch charakterů jsem si obsadil lidi, kteří si třeba v životě ani nepotkali a naprosto jsou nesourodí, ale protože tomu charakteru tak nějak odpovídali, tak i vizuálně jsem je přizpůsobil. No. A vlastně nikdo z nich se vůbec nepotkal. No, to je prostě... A jak je to s tou Janou Fantovou a s Klitorou? Jako Klitora vznikla dávno předtím, než jsem poznal Janu Fantovou. Hmm. Teď už se jmenuje Valečková. No, to je pořád Jana Fantová. A, okay. Jako to písmeno F je fajn. A co je teďka s Janou Fantovou? Nevím, je šťastně asi vdaná, že se svůj život. Takže vždycky blablabla, jsem vycházel z reálných postav. Jo. OK, tak bylo mi ctí dnes s tebou strávit toto příjemné poledne. Kecáš, si o mě stejně myslíš, že jsem nějaký nabubřelej. Seš pozér, to je jasný, ale... Počkej, já skočím pro tu prsta. Jinak já vám samozřejmě musím říct, že Dan je hrozný pozér a nesnáší kritiku, on nezvládá prostě kritiku na sebe. Když si uvědomíte, jak prostě třeba ničí a kritizuje Petra Kopla, jo, chudáka, tak kdyby Petr Kopl prostě proti němu takhle začal brojit, stejně jako on brojí proti němu, tak to on by Dan vůbec nezvládl, to on by se úplně jako podle mě sesypal, jo. Co to povídáš? Nic. Co jsi to říkal? Nic. Ty tak mi to řekni, ne? Využil jsem toho, že jsi tady nebyl a ty to tam pak budeš muset dát a budeš s tom se poslechnout, protože jsi krysička. Ježíš, ty vole, tak než to tam dám, tak si to můžu poslechnout, ne? No, ale ty budeš zase línej to stříhat, takže to tam stejně nechám. Nebudu línej to stříhat, stejně to musím spojit, takže nebude problém to vystřihnout. No, tak to nechám na tobě. Ježíš, tak mi to řekni. Ježíš. Neřeknu. Ne, to máš překvapku, ať si to schválně najdeš. Já bych se k tomu třeba vyjádřil, nebo něco. Ne, nechci, aby se k tomu vyjadřoval. No, ale... Představ si jenom to slovo vyjádřit se. Je tak odporný. Víš, to je... A přesně takhle se chová Okamura. Ty seš teď úplně jak Okamura. Jsem naprosto. Okamura. Naprosto. Neřekni, tak mi to řekni, abych se k tomu třeba povyjádřil. Ale ne. Jako Okamura, žádný vyjádřování, žádný komenty. Jde pas. Na mě ten tvůj psychologický boj nefunguje, Dané. Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Jasně, musím to tady zrušit. Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Proč je děda říci, nedá kluče kapra před síni, a pak děda marně hledá kapra pod skříní. Naše teta peče léta na Vánoce Vánočku, rachtáme, aspoň máme něco pro kočku. Vánoce. No, víš co, tuhle písničku... Ale krásně z toho hledal. Někdo mi říkal, že tuhle písničku nenávidí, jo, takže já nechci právě... To je možný, ona je jako taková dost no, takovou vlezlá a... Já právě proto nechci trápit diváky... Tak to jsme teďka momentálně, nevím, hodinu a půl dělali, takže... No jo, ale tak to je jejich volba, jestli se na to budou koukat, ne? Co?
Dali jsme tu otázku, jo, vlastně dali jsme tu soutěž. Dali jsme otázku, dali jsme soutěžní otázku. Nebudeme jí teď říkat na konci, protože to by byla lumpárna, oni by si to dali. Mě, ale mohli bys nám ještě bonusovou soutěžní otázku. A ty, když budeš rozesílat už těm lidem ty knížky, tak jako bonusovou soutěžní otázku bys mohl dát o nějaký obrázek. Co říkáš? Ale... Jo, tak udělej nějaký prostě giveaway, prostě vem nějaký originál něčeho, co stejně bys vyhodil. A nebo dáme tvůj obrázek. Tak to bych musel já chodit na poštu, ale ty stejně tu poštu půjdeš. Tvoje obrázky mají stejně větší cenu, nože co? Tak to samozřejmě mají, ale... Takže... No tak jo, tak dobře, tak uděláme soutěž o můj obrázek. Ale pak pište Nikarinovi, jo? Ne, to pište do toho komentáře. Napište do komentu a Nikarin to vyřídí. Já to pak samozřejmě vyřídím. Jako kdybyste chtěli obrázek ode mě, tak samozřejmě, jo. Tak... Ale berem jenom toho prvního, kdo prostě odpoví jako první, jo. Ale jenom jeden obrázek. Tak už, rozumíš, ať je to pro pravověrné. Já mám takových obrázků, ty vole, rád bych se toho zbavil, takže klidně každému. To stejně no tak... vyhazuju do kontejnera. No takže jedem vode nový obrázky. Tak jestli se chcete stát kontejnerem na tříděný odpad, na papír, tak v pohodě. A mě už tam pípá prádlo, já jdu věšet prádlo, takže honem dej nějakou otázku. Takže otázka zní, počkej. Otázka zní... Z koho? Z který? O tý jsi mi nevyprávěl. Co? A to byl vtip. Aha. Nějak nepodchytil. Počkej, dej mi chviličku. Zatím něco říkej vtipnýho. Nebo se luč, luce, vymýšlej nějaký to rozloučení. Tak se mějte hezky, do příště vymyslím rozloučení a než Nikarin vymyslí otázku, tak vám řeknu vtip. Jde takhle zebra po přechodu a proti ní jde jezevčík. A teď ten jezevčík říká, hele zebro, proč máš v ruce to pivo? A ta zebra mu na to říká, no ty vole jezevčík, už to vymyslel? Ty to vymyšlíš teďka za chodu, že jo, ten vtip? Jo. Je to hodně poznat, ale pokračuj, mě zajímá, kdo dopadne. Já už nechci pokračovat. Nechci pokračovat, dej tu otázku. Dobře, jaký CDčko jsem poslouchal před Vánocema? To můžou být dvě, dej to, ať je to přímý. Tak to je, jaký dvě CDčka, já jsem poslouchal jenom jedno CDčko před Vánocema. Mluvil jsem tady o tom, že jsem si našel svůj dárek a poslouchal jsem ho. Jo, našel si svůj dárek a poslouchal si CDčko. Jo, a to CDčko, já chci vědět, co to bylo za CDčko. Ale co to bylo? Počkej, no, to nebyl Kolam, to byl ten. Tak to neříkej, ty blbečku. Ježíš, to bylo, ty já vím. Titanic. A už nevím, to je jedno. Ty jsi troll. A byl to Titanic? Nebyl to Titanic, byl to Gladiátor, ty vole. Ty vole, a proč to říkáš? No, protože jsi troll. A tak ty jsi to nemusel říkat, já schválně jako odváděl, já dělal red herinka a ty tady takhle tohle. Tak jinou otázku. No tak já. Takže otázka není, co jsem tady celou dobu vybarvoval. A ty už mlč, prosím tě, už nic neříkej. To je hodně blbá otázka, takhle se originálu nezbavíš. To je v pořádku, já se ho nepotřebuji zbavit. To je opravdu jenom pro velice pozorného diváka. No, tak jo. Dobře, loučíme se už nějak moc dlouho, ale mějte se hezky. Pokoj lidem dobré vůle. Ať máte krásný Vánoce a... Šťastný nový rok. Dárky, který opravdu chcete. Už ti uděláme samozřejmě novoroční speciál, že jo? A samozřejmě. Tak samozřejmě. Dárky, který chcete, ať dostanete, ať nedostáváte. Chujoviny. Třeba harmoniku. Třeba. To byla dobrá otázka, no škoda. A uvidíme se zase o příštích Vánocích, no. Sledujte Max Velovi démony, sledujte krmelec Umoflona. Hlavně ten krmelec. A hlavně Max Velovi démony.
A co jsou Maxwellovi démoni, co to je? Tak si to najdi na YouTube, vynikající kanál, má tam teďka zase tam měl adventní zamyšlení, luxus, luxus. Česky ale dokonale. A mějte se hezky. A já jdu učit děti. Čau. Dětičky, už jdu na vás. Tak to vypni, ne? To střihnu, ne? To střihni, jo. A sdílejte, lajkujte. To mě zajímalo, jestli tohle někdo nasdílí. To musí být debil. A to tady ještě je. Tyhle je. Tak to tam nech.